H2O stačí přidat vodu. Ryba smrdí od hlavy. Takže tohle místo vás změnilo na ryby. Námořský pany. Jo, no jasně. Nevím, ale čekal jsem něco víc. Je to dost nuda. Vidíš tu sopku? Jeskyně jsou nahoře. Cože až nahoře? Chci zjistit, jak se to stalo. Bude to dřina, Luisi, jdeme. Vchod je tam dole, vedle vodopádu. Já se tam nemůžu přiblížit, jo, protože... byla bys ryba na suchu. Mořská pana, Luisi. Jo, to jsem měl na mysli. Tak jak si tam dostaneš? Poplavu. Je tam podvodní vchod. Poplaveš? Takže ten pochod nebyl povinný? Mohl jsem plavat? 50 metrů a bez nadechnutí? Dobře, máš bod. Vzduch je zdravý. Navíc objevím jezírko stejným způsobem jako vy. Tenhle způsob je mnohem výrečnější. Pozor, abys tam nespadl. Nemo, já jsem přece vědec. A proto přesně vím, co dělám. Sejdeme se dole! Dost dobrý, co? Takže, kde začneme? Nejdřív chci zmapovat prostor. Pak vezmu vzorky kamenu a vody na testy. Něco tady odstartovalo vaši proměnu. Když zjistím, co to vlastně bylo, budeme znát příčinu proměny. Pak se budeme ptát, proč. Mořská královna. To snad nemyslej vážně. Který pitomec by se tam přihlásil? Neuvažuješ o tom, že bys taky soutěžila? Co pak jsem na hlavu? Hlásím se tam a ty žárlíš. Oh, ale kdyby ses náhodou chtěla přihlásit i ty, Clio, to by byl trapas. Mm-hmm. Jen klid. Clio nemá zájem producírovat se po jevišti jako nějaká maškara. Je to soutěž kostýmu. S mořskými motivy. Já měla vždycky vztah k moři. Ty? To je vtip. Já mám blízký vztah k moři a... Mami? Neviděla jsi Clio? Asi šla ven. Skoro nikdy není doma. Jestli si s ní chceš hrát, udělá si čas. Hrát si s ní? Ani nápad, jen si chci vypůjčit pásek. Můj tajný život? Je to možný? Thank you.
si jeden kopeček nízkotučný zmrzliny. Hm? Je. Ah, to jsi ty. A jakou? Vyber mi ji ty. Nechám se překvapit. Já ti totiž věřím. A dokončila jsem přípravy na soutěž. Mám neskutečně krásný kostým. Neskutečně. Viděla jsem seznam soutěžících. Předem to prohráli. A co Tiffany? Jasně, budeš finalistka. Ale zbytek má smůlu. Včetně tebe. Ahoj, Clio. Máme málo lidí na soutěž Miss Mořská pana. Vezmeš to od 9? Vlastně já ten den nemůžu. Ráda bych pomohla, ale taky se teď hlásím do soutěže. A, úžasné. Mami, nemyslíš, že se Clio poslední dobou chovala divně? Jako by byla v nějaký sektě nebo něco takového? Víš vůbec, co je to sekta? Ne, ale vím, že nutí lidi dělat podivné věci. To je bezvadný, mami, že jsi doma. Tohle se tě netýká, Kim. Tak vypal. Mami, víš, jak jsi mě vždycky chtěla naučit šít? Tak teď by se to opravdu hodilo. Teda ne teď hned. Nejdřív na mě čekají ryby, ale hned pak. Proč teď pořád zavíráš dveře? Abys byla venku. Řekla jsem, pojď dál. A proč chceš, abych zůstala venku? Protože jsi otravná. Vypadni. A co jsi udělala s rybama? No, jsou ve vaně. Jak jsi to udělala? Ve vaně nic nebylo. Řekla jsem ve vaně? Já myslela kbelík. Co si čteš? Něco do školy. Opravdu? Je to děsně poučný. Je to jen voda, broučku. Navštívit Eliota. A proč? Abych ti něco řekla. A půjdu si radši uklidit v pokoji. Tak my ti pomůžem. Na, přečti si tohle. Deník Clio. Nebudu přece číst něčí deník. Uvidíš, že je to důležité. Je to soukromí. Poslyš. Mám důvod, proč si myslím, že moje sestra, tvoje sestra a možná, že i Ricky jsou mořský pany. Tak čti. Je to šifrovaný. No a co obrázky? Nedává mi to smysl. Koukej na tohle. A tohle. A tohle. Mořský pany. Možná si jenom kreslila. Taky rád kreslím. Eliote, dopoledne jsem viděla Clio v koupelně. Měla ploutev. Já vím, že to zní bláznivě, ale jestli mám pravdu, tak mají i zvláštní schopnosti nad vodou. Nevšímejte si mě, jen se jdu napít. Je to zrůda. Co asi bude pít, hm? Jistě ne vodu, nemůže se jí dotknout. Co jsi říkala? Je chytrá.
Pije sice z lahve, ale s brčkem. Tak se jí voda nedostane na kůži. Hele, mě to nebaví. Musíš mi věřit, vážně. V tom to asi je. Nevěřím. Tak mě poslouchej. Uvidíme se ve škole. Eliote, jestli neotevřeš oči a neuvědomíš si, co se tady děje, tak budeš jejich první oběť. Díky za starost. Eliote, hni sebou. Za minutku vylezu. Vždyť už jsi tam 20 minut. Nezbyde teplá voda. Co je? Au, au. Au. Kim? Máš pravdu, úplně ve všem. Normálně jsem se sprchoval a z ničeho nic začalo krupobytí. Dobře, uklidni si. Musíme vymyslet, co s tím dál uděláme. Tak si s nima promluvíme. Promluvíme? Seš ty normální? Učili jsme se, že si máme o problémech povídat. Jenže povídání, to je pro lidi. Tohle nejsou lidi. Jsou jako čarodějky. Upíři. S těma si nejde povídat. Musíme je zastavit. Jak? Nabývají podoby, když jsou mokrý. Takže je postříkáme. Co to vyvádíš? Nic. Co to čteš? Nic pro tebe. Nechceš se trochu napít vody? Ne, díky. Rád se podělím. Nemám žízeň. Vlastně se s tebou dělím o všechno, protože jsi moje sestra. A co za to mám? Jenom tajemství a lži. Jaký lži? Neřekla jsi mi, že jsi mořská pana. Proč si myslíš, že jsem mořská pana? Zbláznila ses? Ty si píšeš deník? Jenom malinkatý. S detailama o tom, že jsme mořský pany? Nikdo ho přece nečetl. Je pryč. Už jsem deník našla. Kým ho měla pod polštáře? Hele, kdo je tady? Já ji snad zabiju. Radši si jich nevšímej. Jsou tu všechny. Vzal si výbavu. Budou se v tom šťourat. Tak s tím musíme něco udělat. Luizy? Počkat. Luiz patří k ním. Představuju si Luize jako mořskou panu. Ty jsi trouba. Nemůže být pana. Je to mořský kluk, ne? Dělej, že nic. A kolik toho vědí? Dá se říct, že všechno. Chceš slyšet super novinku? Clio se přihlásila do soutěže. Umíš si představit, že si za noc ušije kostým? Teď to asi probíraj. To není špatný. Předhodíme jim falešnou stopu. Aby si mysleli, že deník je o někom jiným. A o kom jako? Ahoj, Miriam. Tak ta taky. Je jich víc, než jsem si myslela. Proč se mnou bavíš? Nikdy to přece neděláš. To je hloupost, Miriam. Jsme kámošky. Vím, že jsi se přihlásila do soutěže, Clio. Já vím všechno. Vážně? Prima. Dobře. Je tu celý houf mořských pane. Tady bojovat nemůžeme. A to
se snad... Je to blbec. Cleo má nějakou tajnou zbraň. Jen se nejsem jistá. Morský pane? Ale tvůj nápad je lepší. Sklapni ty fany, jdeme. No jasně, teď mi to dává smysl. Miriam je jejich vůdce. Opravdu? Miriam bude vždycky vůdce. Přes noc si musím ušít novej kostým. Bude to záhul, ale zvládnu to. Čau, tak co berou? Víš, zajímalo by mě, co děláš s korálama, který pak vytáhneš. Teď se ho pokouší okouzlit. Aha. Bezva. Tyhle půjdou skvěle k mému vozu. Co to má být? Přece doplňky. Ty seš mladší sestra Cleo, že jo? Já vím, po čem jdeš, ale ty na to taky nepřijdeš. Tak mě přestaň pronásledovat, nebo tě dostanu. Rozumíš? Páni Miriam, ty teda umíš vyděsit. Je to soutěž, Tiffany. Musíme být drsný. Jestli to má fungovat, musíme svoje vodní schopnosti hodit na Miriam. Ale i tak to bude pěkná hodička. Můžem? Jasně. Začnu já. A teď už mi věříš? Zítra jde Miriam a moje střelená sestra na finále soutěže Miss Mořská královna. Je to tady, v Mořském parku. Perfektní místo, kde je odhalíme. Když svrhneme vládkyni, padne i zbytek. Mám strach. A to je přesně to, co chtějí Eliote. Teď mě poslouchej. Ty budeš tady, vedle požární hadice v zákulisí. Já budu tady, přesně tadyhle za pódiem. Na můj signál otevřeš požární hydrant a zamíříš ho přes tuhle zeď. Voda bude stříkat na pódium, přemění Miriam a Cleo v mořský pany a z nás budou hrdinové. Máš otázky? Ne. Musíš být statečný, Eliote. Já vím. Nezapomeň, jediný, který se mají čeho bát, jsou mořský pany. A jako další v pořadí je Libby McIntyreová jako mořská hvězdice. Libby, tohle mi připomíná nádherný kostým, který jsem si udělala, když jsem byla v tvém věku. Ale myslím, že by se mi byl tehdy dovedl. Ricky, aspoň předstírej, že se bavíš. No tak? Je to nuda. Není to snad nádherná mořská hvězdice? Na můj pohled. Díky, Libby. A dalším mořským pokladem je Cleo Sertoriová. A Cleo se rozhodla přijít převlečená za... Za co to jde? Neteším. Napovíš nám? Jsem portugalská měchýřovka. To je medúza. Aha, takže medúza. Poslední, ale ne v tomhle slova smyslu, prosím vřele přivítejte Miriam Kentovou. Miriam je mořská pana. Ještě, že mám do čeho zvracet. Neměla jsi být mořská pana. Neměla. Miriam, vypadáš nádherně. Řekni, tohle jsi udělala sama? Špitky a korále jsou ruční práce. Je to ruční práce? No, není to nádherné?
A to byly všechny naše soutěží. Dělej, Eliote, teď! Teď budou muset porodci vybrat vítěze, ale budeme ho mít už velmi, velmi brzy, jen co se mezi sebou poradí. Já to věděla. Na Zlatým pobřeží jsou morský pany a ona je jejich ďábelský vůdce. Moje ségra je taky jednou z nich. Donutila mě k tomu. Jsou ďábelský a nebezpeční. Podívejte. Je pravá. Konečně něco zajímavého. Co to děláš? Proč se ti ta ploutev trhá? Protože je to kostým, ty blbečku. Počkej, až tě dostanu. Tak, a teď něco uvidíš. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. No tak? Pomůžete mi? Fakt mě to mrzí, je to hrůza. Tiffany, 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 drahá, gratuluju ti, vyhrála jsi. A já? Je, díky. Kim? Vím, že jsi mi ukradla deník. To z něho máš tyhle střeštěný nápady? Táta mi zakázal s kýmkoliv mluvit. Kim, byla to jen domácí úloha z angličtě. Měli jsme totiž přepsat pohádku. A já dělala malou mořskou vílu. Je to výmysl. Ale co ta ploutev? Doma si jednu měla. Viděla jsem to. No, to byl jen první pokus o kostým. Ale nevyšlo to. Srazil se. A to akvárko? Vždyť jsem ti říkala. Rybičky byly v kyblíku. Já jsem ale pitoma. Jak bys ty mohla být mořská pana, když neumíš plavat? Už jsem otestoval úplně všechno. Vodu, kameny, půdu, lišejník, dokonce i prach. A na co jsi přišel? Všechno je normální. A to je všechno, Lizy? Hele, já jsem se tomu vážně věnoval. A Clio? Co jsi udělala s deníkem? Neboj se, to je v pohodě. Ten už nikdy nikdo nenajde. Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.